Dneska si budeme povídat s Tomášem Pospěchem o velice zajímavém projektu. Tomáš, vy jste přinesl tady prototyp knížky. Co byste mi o ní dokázal říct? Je to kniha, která různým způsobem pracuje s archivem agrokombinátu Slušovice, což bylo legendární zemědělské družstvo, které především v 70. a 80. letech tady vzbuzovalo silné emoce, kdy hlavně předseda František Čuba tam to vedl a zkoušeli různým způsobem vlastně v socialistickém prostředí uplatňovat principy kapitalistického hospodaření. To je docela takový kontroverzní téma, protože, jak jste říkal, když jsme si povídali předtím, někdo to má velice rád, někdo to má nerád a mladí to neznají. Tak co se snažíte tou knížkou ukázat? Já se to především snažím odklonit od toho sudu s prachem a zbavit tohoto politického kontextu. Mě tam fascinuje, že se mi takovou jako zvláštní náhodou dostalo do roky 4900 negativů a diapozitivu, které fotografoval zlínský reklamní fotograf Jan Regál v 70. a 80. letech. A mě tam zajímají především ty strategie propagace, strategie reklamní fotografie. Zajímá mě třeba ten fenomén, že tam je 30 velkoformátových portrétů kráv, velice pečlivě dělaný. A v hovoru s těmi veterináři, které jsem vyhledával, kteří tam v té době pracovali, tak jsem zjistil, že existoval zcela specifický takový uzavřený svět, jak se má správně fotografovat kráva, kam na ní ostřit, jak ji předem na tom měsíc dopředu připravovat, kolik asistentů mít, co který asistent jako má povinnost. A já se snažím prostě třeba fotografovat tak, jak se fotografoval správně ten portrét krávy a musím upřímně říct, že přitom pravidelně selhávám, což mě zpočátku mrzelo, ale teď rád natáčím a fotografuji, jak se nedaří nafotografovat správný portrét krávy. A když byste se podíval na portrét krávy, který chcete dneska udělat, snažíte se ho udělat tak, jako dělali v těch 70. a 80. letech, nebo moderním způsobem? No, snažil jsem se dodržet ten uzavřený svět pravidel, který v té době existoval, a znova je zrekonstruovat a co nejvíce samozřejmě dodržet. Ona třeba ta kráva zadní nohy musí stát tak jako modelka na molu, že musí to vemeno ukazovat divákovi, za to přední nohy mít rovně u sebe, aby ukázalo co nejlépe linku hřbetu. Já třeba tady jsem zkusil zrekonstruovat z mnoha nepovedených fotek kráv tu ideální fotografii krávy, jak by to opravdu mělo vypadat. Jak jsem se díval, že tu knížku jste i tematicky nechal zabalit? Kniha by měla být v takovém tom aluminiovém obalu, v té folii, jak se za socialismu obalovalo máslo. Ten stejný materiál, tak to. A kde si budu moct tohleto knížku koupit a kde? Problém je v tom, že to téma tak jako prochází mezi různými granty, že se na to vlastně těžko zhánějí peníze, obecně na autorskou knížku v českém prostředí je těžké sehnat peníze. Takže jsme se vydali cestou crowdfundingu a přes hithit.cz se to snažíme teď zpropagovat a sehnat dostatek dárců, kteří by měli zájem si v předprodeji tu knihu koupit. To funguje tak, že já se podívám na ten hithit, tam najdu ten projekt, odkaz bude na našem webu a rozhodnu se, kolik chci přispět na tu knížku, nebo tam jsou nějaké možnosti, nebo jak to? Jak tam to je asi forma 14 dárků od Pexesa až po takovou hodně luxusní limitovanou verzi knihy, takže člověk si vybere, jakou knihu chce, nebo jakou chce odměnu, jestli by ho zajímala třeba exkurze do Slušovic, nebo workshop, jak vytvořit fotografickou knížku, nebo něco jiného zajímavého, to odklikne a pokud se ten projekt podaří realizovat, tak do čtvrt roku dostane tu knížku vlastně ještě dřív, než bude na pultech obchodu. A pokud se toho realizovat nepodaří, tak hithit.cz ty peníze vrátí. Ještě se zeptám na techniku, kterou fotíte, když fotíte tady tyhle ty rekonstrukce nebo snažíte se rekonstruovat to focení. Je to dobová technika nebo je to dnešní moderní technika? Já když jsem třeba chtěl portrétovat ty krávy a oni tady fotografovali na diapozitiv 13-18, tak to mě se mi zdálo zbytečné i tak do důsledku zhánět tento fotoaparát, zkoušet to, tak to fotografovat. Tak to jsem fotografoval na Memiu 6x7, tam mi záleželo, aby to byl středoformátový světkový film.
ale většinou věcí jsem vlastně fotografoval na Nikon 810, na normální full-frameovou digitální zrcadlovku. A pak ještě mám záložní Fujifilm X-Pro1, takže já to v podstatě střídám a de facto je mi to jedno, ať je to jakýkoliv dobrý fotoaparát, který se dá si do ruky. Vy se mrkněte na HitHit, mrkněte se na knížku a budeme Tomáš vydržet palce.